Takže kluci, holky, Ida, největší hora je Psiloritis. Pohoří Ida, největší pohoří Kréty. A tuto zimu, nebo jaro se tam vypravíme jednou, jo. A je tady krásný malebný údolíčko. Jsme na jeho vrcholu, jo. A je to údolíčko, jako když ho vystrhne ze starých příběhů pohádkových krajin Orientě, ne? Tak, kluci, holky, máme tu lekci z geografie, tak za náma je normální jižní pobřeží Kréty. Tam, kde je Matala přibližně, to bude také doleva trošku. Ale tohle to jsou před náma jsou pohoří Ida, tedy teda od jižního pohoří na sever. Nejvyšší pohoří Kréty, jo. A dále doleva potom na obzoru budeme mít to pohoří Levka, Bílé hory, kde jsme byli. Tam u řeky Almíro z Geogropol, dívala jsem se na to z druhé strany. Je to údolíčko na Novém Zélandě skoro, jakoby, že tam by mohl Pán prstenů se odehrávat, že jo, tak tamhle je ta Moira, tam se musíme vypravit a projít. A tamhle daleko bude Mordor někde, jo. Na druhé straně moře se otvírá. Až do Afriky, to je takzvané Libijské moře, na jich od Kréty až k Africe. To je Amaltea s malým diem, přátelé, když ještě nebyl antropomorfní. To jsou zázraky, co? Vidím vás, jde to do jeskyně, jsem naprosto přesvědčen, že jakmile se otočím, tak dematerializujou, takzvaně budou shiftovat, změní se v antický božstva a normálně zmizejí tamhle nějakou hypersonickou rychlostí na tu Idu, kde mají svoji luxusní teda normálně jeskyně, tak to teda koukám teda. Na druhé straně moře se otvírá až do Afriky, to je takzvané Libijské moře, na jih od Kréty až k Africe. Je to pravda, že ty různý okupanti Kréty, tedy ať to byly Benášťani nebo Turci nebo jiné spolky, prostě normálně vykácali tady lesy a to způsobilo ještě společně s chovem těch kos, jo, že naprosto veškerý život byl zničen, tak to je velká katastrofa, protože si představíme, že by tady byly krásný háje, jo, tak by to bylo super. Mě čeká nějaký Herakluvčin, jako obvykle, když se vydám na takovéto mytologické stezky, jo, a to nabývá samozřejmě všelijakých forem. Zde například se mi zdá, že vidím Berana, čili to bude nějaký Zeus, sám Zeus, bude chycený a teď končílí, ty vole. Nějak se tam vrtal. No to samozřejmě musíme se na to zamyslet, jak bychom ho mohli osvobodit, jo. Nějak se tam normálně drbál, jo. A blbě se tam chytil a teď to nepochopí, ty vole. Co by musel udělat, kluci a holky? Musel by prakticky to vyskočit nahoru, tu hlavu vytáhnout. A nebo za uchem prostě to vytlačit ven, jo. Co, holky, jako když je tady na naše zlatá heroická ramena vložili bohové tento heraklovský úkol, jo. To znamená, že je docela i možné, že Zeus himself, že tedy Zeus sám se prostě inkarnoval, vtělil do toho kozla tady a on má tu schopnost, že teda to může dělat jako Bůh samozřejmě perfektně, to znamená, že zapomněl, že je Bůh, jo. Teda dá si tu úlohu, aby zapomněl a teprve potom, až bude vyspozen, tak znovu realizuje to, že je Bůh a samozřejmě, co potom následuje, no já nebych nenaznačoval příliš moc, jako máme být skromní, že, no ale tak víte, jaké jsou ty božské odměny, tak jdeme na to.
Okay, let's start the task. Dejme se do úlohy. Take home. Take home. Stay calm. So, what is the situation? We have to, the easiest would be to pull it up. But this can be done even with Heraklejta. So, I have to get cooperation. Calm! Stop, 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 stop. Stop. Stop! Keep calm! Stop! Okay. Musím chytit to ucho. Okay. Thank God. Takže tamhle vidíme kuce holky, jak osvobozený Titán to bude patrně, protože jestli to je otec toho Dia, co jsem ho tady viděl, tak zmizel s tou vychovatelkou Amalteou do těch křovin a potom odlítli na tu Idu, jo. No tak to musí být Titán, protože před tím, než byli osobní bohové řečtí v Panteonu, tak byli Titáni, jo. Tak tohle to byl nějaký starý Titán, který se tady jako proměnil pohádkově na kozla.